TV. Ahoj, tohleto je Balkony TV Praha. Připravte si svoje tělesné schránky, protože tady má velice oblíbená kapela Rány těla, kteří vám zahrají píseň, jejíž název se brzo dozvíte. Jde na to. Sigram! Koncerty tyhletý kapely musíte být povinně vybaveni takovýmto froté ručníkem, protože jinak to nejde. Já jsem takový konzervativní duchocovský typ na koncertech, ale na jejich akci někdy na podzim v Kafe v lese jsem se tak rozjel, že normálně jsem se obnažil své bradavky a tančil jsem v první řadě. Bylo to velmi, velmi dobré. A jak často hrajete takhle po Praze nebo kdekoliv jinde? Hrajeme prostě podle toho, jak
jak je možnost, když se nám akce líbí, většinou hrajeme s kapelama, který sem přijedou třeba z kámoši z Berlína nebo z Itálie, zpřízený kapely, takže děláme celá malý turné společný, tak 5x do roka, 7x do roka. Což je poměrně málo a navíc album jste vydali jenom jedno za celou kariéru, je to tak? Jedno album jsme vydali jakoby řadový, ale v podstatě za dobu trvání existence tady té kapely jsem počítal, že jsme udělali nějakých třeba 150 písniček už a v podstatě nejsou zaznamenaný nikde. Tak to by možná vyšlo na nějaký mega nekonečný album během něho, že bych se velmi, velmi spotil teda, kdybych na to tančil. Čas na to není. Na tom vašem posledním koncertě ty se ještě rozjel, takže si vrhal potom stojany do pódia a byl jsem zasažen do kolena, potom jsem požíval kontrasulfáty teda velmi dlouhou dobu, to vždycky se takhle rozjedete. Že máš volný lístek na koncert příště. No tak fráda, tak výborně, takže kdokoliv chcete volný lístek na rány z těla, tak si nechte akorát zlámat nohy a potom to budete mít gratis. A byli jste dokonce tak dobrý a tak úspěšný, že jste okouzeli i Boba Dylana, je to tak, hráli jste jako jeho předskokaní, kdysi teda? Já myslím, že nás v životě neslyšel ani neviděl. Tam to byla otázka nějakého náhodného výběru. Něco jako z hůry. Tak. A já myslím, že by si od vás klidně nechal rád zlámat kolena i holeně a všechno. Tohle byly ne rány z děla, ale rány těla. Podívejte se na jejich webové stránky, zajděte na jejich koncert. Tohle bylo Balkony TV. Jasné a spolehlivé, no ale ty se nás zase příště. Back in ETV.